Tak si pojďme ještě jednou prohlédnout, co se dnes večer na Letné událo. Výrazně všechno ovlivnil tehle moment. První minuta Tomáš Řepka, jeho skarát, míč na hlavu Aleše Besty, červená karta v rukou sudího Matějka. Podle pravidel úmyslné prudké udržení protivníka balónem bylo zřejmě naplněno. A v 18. minutě si Sparta zavařila po druhé, kdy Tomáš Sivok hlavičkoval nechtěně, Ino jako náhradník za Řepku přišel pozdě do souboje se Střeštíkem, míč napálil jenom do jeho nosu a Brno od 18. minuty na Letné vedlo. Spartu to hodně šokovalo, vlastně měla jedinou gólovou šanci v závěru prvního poločasu, kterou v našem sestřihu neuvidíte. V druhém poločase byla Sparta i v deseti aktivnější, přišly 12 znaky šancí, tuhle vymyslel Holenda pro slepičku, ale skvělý Jan Trousil, do té doby neomylný brněnský kapitán, tu šanci Spartě ukradl. Pak v minutě 72. nejnebezpečnější standardní situace, míč z kopačky Pavla Horváta doletl až na hlavu Jana Holendy, který oživil hru Sparty, ale spartianský útočník přesně nemířil a naopak se závěru radovali brněnští. Přesně načasovaná přihrávka Tomáše Polácha našla rozběhnutého Baláže a ten naservíroval Tomáši Doškovi. Brno tak přepsalo historické anály, vyhrálo na Spartě 2-0 a vytvořilo si výbornou pozici v boji o třetí místo zaručující účast v poháru UEFA, ale ještě na Brno čekají dva složité zápasy, účast v odvetě semifinále poháru ČMFS. Já vidím, že kolega Jiří Štěpán už má připraveného Petra Uličného, který má letos fantastickou bilanci se Spartou. Dvě vítězství a skóre 6-2, to je nebývalá úspěšnost. Takže Jirko, máš slovo. Ten v první půli toho tady naběhal skoro jako jeho svěřenci ve vymezeném prostoru. Mimochodem máte mobil, protože ten vám při tom jednom poklusu vyběhnul. Mám mobil a teďka tam... Víte, volají mě borci a i tyhle, takže nemůžu to vzít teďka. Takže blahopřání tam je určitě. No ty to neberte, vydržte. Přesně tak. A já se rovnou zeptám, výhra na Spartě, to potěší hodně, asi jste to nečekal sám před tímto kolem. No tak, jak tady říkal ten Miša Bilek, já vždycky tohleto hodnotím takhle, že to hodně ovlivnilo to vyloučení Tomáše Řepky, protože přece jenom jsme silný tým a ono hrát 90 minut v 10 je náročný na kondici a ti naši hráči jsou, tam máme fotbalisty, takže tím, že jsme dali gól, tak jsme vlastně to vítězství udrželi, nakonec jsme dali ještě na 2-0, zasloženě jsme vyhráli, ale Sparta chtěla ten zápas vrátit, ale říkám, ten jeden hráč tam chyběl. Brno je třetí v tabulce, může to tak vydržet? Třetí nejsme, jsme čtvrtí, no ale máme pořád, jak jsem řekl, dneska jsme tady hráli zase kompletní, ve středu budeme hrát, doufám, že i Trousil bude zdravý, teda semifinále v tým Liberci a uvidíme, jak to dopadne ve středu a zase se budeme potom připravovat na další mistrovské utkání, takže teď to je velice hektický a potřeba by, aby ti hráči byli zdraví a dneska podali velice kvalitní výkon. A Luční, i vám děkuji.